Večer. Je tady s náma někdo, kdo by s náma chtěl komunikovat? Zdej bíska. Jsi ty? No. Jsi tam něco viděl? Sezuje to zase tamhle někam vlevo, než byl tenhle na hrobě. Ticho. Ty tady došel, ty jo. Šel jsem. Postava. Kde byla, vidět? Tady jo, je v tom. Tady, to je jak by šlo za ten hrob. No. Ano, tak tam, ano. Stojí vedle tebe, teď mi to hlásí na netvor. Netvor? Já jsem to slyšel. Úplně husinu. A kde jsi, prosím?
co nám chceš ukázat? My ti to dovolíme. Počkej, energii z nás neber. Mám úplně husí kůži. Mám úplně husí nůžička. Tady někdo je. Co říkal? Chceš odejít? Chceš odejít? Kam chceš odejít? Chceš nějak pomoct? A aha, že on přijde a zase odejde, klasika. Nevíme. Ty blikáš? Já neblikám. Renda bliká. Já blikám, jo. Druhou. Baterka. Ano, Marziovka. Myš na zem. Já jsem šlápnul a tam je to dělík, jo. Jako kdyby se otvíraly prkna. To bylo dole, pode mnou tady. Jsem to slyšel teďka. Měl to být nahraný. No, já jsem šlápnul omylem. A jak jsem dal nohu do, tak jsem slyšel, jako kdyby se otvírala rakev. Jo, prkna. Že se tam nepropadneš. Vůd? Vůd? Tak dobrý večer, je tady s náma jdu na komunikaci, prosím. Ne? Můžu jít k nám? A? Děkujeme. Co to píplo? Ten přístroj vypnul. Vypnul. Děkujeme. Úplně. Stále. Je stále? Stále. Co stále? Malinko rzne. Malinko nasvít ještě na ní, aby to bylo vidět. Už je fůč. Haló? Ty jsi zelený, on je červený. Jsi blízko. A kde jsi, prosím? No, já jsem měl pocit, kdyby teď za tebou něco stálo. Mám nějaký bílý. Mám ještě. Pojď tam K2 vedle. Čekám, že mě něco vybíjí, ty kamery za post. Stín? Nebo to mohlo být nějaký můr. Nelíbí se mi to. Co se ti nelíbí? Slyšel jsi to? Jo, zase. Ty krá. No to je hrvý. To je, já taky, to je moje bochlo. No.